Dobrý den a bez žízně. Tohle téma je mi blízké, jakože se kořen jmenuju. Ukážeme si skvělý způsob, jak skrze kořeny čistit vodu. Rostliny a voda patří k sobě stovky milionů let. Rostliny si musely během té doby najít cestu, jak vystačit také s vodou znečištěnou různými látkami. Dokážou si poradit s ledasčím, s léky, hormony i radioaktivitou. Rostliny tím, že vlastně jsou schopny přijímat živiny, tak jsou schopny na úplně stejném principu přijímat ty kontaminanty. To znamená, že ten mechanismus je naprosto identický. Právě na základě této přírodní inspirace fungují takzvané kořenové čistírny odpadních vod. Na rozdíl od těch betonových dokážou čistit i velmi problematické látky a vypadají celkem nenápadně. Takovýto zahradní mokřad je vlastně čistírna. Uplatní se v rodinném domku stejně jako ve městě. Kořenové čistírny a umělé mokřady čistily taky vodu z olympijských vesnic v Sydney a v Pekingu. Pokud se to používá pro více obyvatel, tak se to většinou používá jako takzvané dočištění. Jeden případ z Portugalska, kde v městě Beja je kořenová čistírna pro 25 000 lidí. Vraťme se k běžnému rodinnému domu. Čtyřčlenné rodině poslouží kořenová čistírna za 100 000 korun 20 let, a to s minimálními úpravami a náklady. Vyčištěnou vodu pak lze využít na zalévání a člověk zase šetří nejenom peníze, ale také přírodu. Čistá voda je nejcennější surovinou planety Země. Na její ochranu můžou lidé využít toho, co už příroda vymyslela. Tak na zdraví kořenům!